První měsíc roku 2018 je za námi a první letošní Express před námi. Přestože se v lednu obvykle neděje příliš mnoho zajímavých věcí, letos tomu tak nebylo. V Praze se rozběhlo hned několik výluk, které budou hlavním tématem dnešního Expressu. Vítejte při jeho sledování. V lednu začala dlouhodobá výluka tramvají v Zenklově ulici. Momentálně je uzavřen úsek od Palmovky na Bulovku, což potrvá až do června. Jednička je spojena s desítkou na Palmovce, kde jsou také ukončeny linky 3 a 24. Šestka jezdí až na spojovací a všechny sedmnáctky končící na výstavišti jsou prodlouženy až na Kobylisy. Náhradní dopravu tvoří autobus X10 a tramvajová linka 30, která na Bulovce končí na kolejovém přejezdu Kalifornien. To ale není všechno. Praha totiž zjistila, že Libeňský most už je v natolik špatném stavu, že bylo nutné jej uzavřít. Kvůli tomu jezdí linka 1 pouze na Dělnickou, kde je spojena se šestkou, trojka už na Palmovce nekončí a pokračuje rovnou dál jako dočasná 31 na spojovací, 14 objíždí Holešovice a končí na výstavišti, 25 odkloněna přes Karlín a 10 zrušena úplně a nahrazena posílením 16 na poloviční interval. Jak dlouho bude tato uzavírka trvat pro tramvaje, se zatím neví, ale pravděpodobně to bude velmi dlouho. Zatím se uvažuje jen o zavedení náhradní dopravy minibusem. Praha bez mostů a jen s přívozy? Tak špatné to zatím není, ale přesto se po pádu Trojské lávky muselo provést mnoho opatření. Například lávky na železničním mostě na Výtoni musely být uzavřeny a nahradil je přívoz P5 v upravené trase, který jezdí mimořádně i v zimním období. I přívoz P7 byl dočasně zprovozněn, aby zkrátil trasu při objížďce Libeňského mostu. Dokonce i za spadlou Trojskou lávku byl zaveden nový přívoz P8, ale ten není úplně spolehlivý, protože vzhledem k častému zvýšenému průtoku Vltavy v jeho místě je každou chvíli přerušen jeho provoz. Tak doufejme, že se situace nebude dále zhoršovat a že se nebudou zavírat další mosty. Kromě těchto věcí začala také měsíční výluka v Karmelické ulici na Malé Straně. 15 s 23 nejezdí vůbec, 22 jezdí z Újezda na Barandov, 20 z Malostranské po trase 2 do Braníka a 2 zase po trase 15 na Olšany. Náhradou za 22 je 12 odkloněna na Vypich a zavedena 32 z Bílé hory na Malostranskou a jednosměrným objezdem přes právnickou fakultu zpět na Bílou horu. V první fázi této výluky jezdí náhradní autobus pouze z Újezda na Malostranské náměstí, ve druhé fázi bude jezdit z Malostranské. Uzavírka by měla trvat do konce druhé třetiny února. Že v metru výluky nejsou? Sice jezdí normálně podle jízdních řádů, ale začíná se zvyšovat počet omezení vstupů do něj. Už nějakou dobu je zavřen jeden výstup na Andělu, ale přibylo několik dalších stanic s podobným omezením. Kvůli eskalátorům se to nyní týká i Palmovky a náměstí Republiky. Navíc byl uzavřen jeden výstup i na Budějovické, a to kvůli havarijnímu stavu zastřešení pasáže nad ním. V blízké době čeká podobné omezení i ostatní stanice se starými eskalátory. Dopravní podnik po dlouhé době uzavřel vozovnu Hloubětín kvůli havarijnímu stavu střechy. V následujících týdnech bude zbořena a postavena nová hala. Do té doby jsou všechny tramvaje z této vozovny vypravovány buď z Kobylis, anebo z ústředních dílen. Tím dnešní Express končí. Já vám děkuji za jeho sledování a nezapomeňte nám do komentářů pod video napsat svoje hodnocení, sdílet, odebírat a lajkovat. A u dalšího Expressu příští měsíc. Ahoj! Yeah.